jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Hele, sereme kdy v les. A moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Když je nasereš, seš mrtvej. A copak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejka, a všichni na to kašlou. No tak, vole, teď seš pro mě jak brácha. Jen najedno, pak se vrátíme. Jedno blbý pivo. Ženská bláznivá. Hej, Georgie, no tak, přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará přikáže, ne? Ta bláznivá ženská drží George pěkně pod krkem, co? Bude víc piva pro nás, ne? Jdeme. Už je to opravené? Je to ve stejném stavu, jako když ses mě ptala před 10 minutami. Zatracená práce. Co zase sakra zveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. V autě je taky zima. Pohni sebou a oprav ten krám. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala a radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? Ne. A kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně k ničemu. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Ethelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Panu tě! A můj manžel? No? Ten má modrou knížku. Pracuje v zelinářství. Hele, víš co? Poprav si to sama, ty mrcho zatracená. Ha, jdu nevhod. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. O, fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Poctivě, makat je fakt na hovno. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fu. Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Ale snad nežádíš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale no ta. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej, kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Víte, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemám. A netahej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí pane čistírna? Bože. Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstvo vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu? No to. Tak jo, Vito, vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To, abych se kurva rychle někam přestěhoval. Nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jít do prdele. Co to kurva děláš? Hej! Hej, co to děláš, smrde? Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? Šestovek.
Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. No, zavři dveře, táhne sem. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastel jak duha. Jasně, Dereku. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. No sakra, tohle bude asi fakt sranda. Kdo by se kurva chtěl táhat celý den se zasranýma bednama? Sakra, taková dřina za blbejch $10? To si snad ze mě dělaj prdel, ne? Jak to ti chlapi vydrží? Dělám to 5 minut a už to nenávidím. Víte co, vy volové? Já na ty mizerný peníze seru. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Jasně, Dereku. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. Správně, šéf. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. K čemu mi je kurva holič? Plivne ti na palici a přelešti ti. Jo, jasně. Na, ale řekni Derekovi, že bych měl kurva dostat slevu. Díky za spolupráci. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Už zas? Vždyť k tomu blbýmu holiči ani nechodím. Návezmi si to, ty zlodějské mizero. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. To se spletl, kamaráde. Mě stříhá moje žena. To je moc hezký, ale když pracuješ tady, budeš ostříhaný, když Derek řekne. Fajn, dost. Tady máš ty zasraný peníze. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Právě jsem chtěl jít zaplatit. On je fakt dobrý holič. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Sakra. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Tak bude kurva veselo. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? Jo, to mě říká chlap, co nevymění ani žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Myslíš Derekem? Jo, to je frajer, co? Co to kurva je? Ty šílený magore, co tady kurva děláš? Herbr, ty hovado, co tady děláš, smrde? Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrat, že jo? Byliš mi prdě. Kurva, jsi nevypadl. Brené, a co poliši? Mrdat, policajti! Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, cílejte! Prdele, pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli, museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Ty pitomí kreténi, pojď! Jdi do hajzlu, fízle! Nic jsem nedělal! A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Byl by jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Nazdar, Hezoune. Zdravím. No, to bylo něco. Ty do prdele, ty krávo debilní! Já... Okamžitě pojď sem, pokud neumíš řídit! Měla zůstat doma u plotny! Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální.
Říkej mi, Luka. Co to bude? To samý, co já, a mrzni sebou. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Tak si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlustého vado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů. 1300 metrů. Dosah. A spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit. Ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. A co tě přivělo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Snad to tlustý prase, musíme ho sundat, než to dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Támhle nahoře, pojďte! Ty zasranej hajzle, ty! Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku, ten hajzl mě trefil z toho nohy. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranýmu malíři? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Vajbru. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Kurva, tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř.